důkazy zpochybnit. A soud, kvůli pochybám o zákonnosti jejich sběru, je nepřipustí. Ombudsman také připomíná, že zákon o policii stanovuje, že vzorky DNA pro účely budoucí identifikace osob je možné odebírat pouze tehdy, není identitu možné zjistit jinak. Italský prezident Giorgio Napolitano rozpustil parlament, nepodařilo se mu zažádat politickou krizi, protože předseda senátu nenašel mezi stranami dostatek podpory pro vytvoření přechodné vlády a měla reformovat stávající volební zákon, který extrémně rozhoduje italskou politickou scénu. Místo reformy čekají Itálii předčasné volby, které odstupující premiér Prodi vypsal na 13. a 14. října. Ruský soud pozastavil stíhání manažera ropné společnosti Lukos Vasilije Aleksaniana, který je vážně nemocný. Nepropustil ho ale z vazby a nedovolil také ho přesun na specializovanou kliniku. Soudce tvrdí, že by mohl obžalovaný utéct a zastrašovat svědky. Aleksanian trpí AIDS a vážnou onkologickou chorobou. Podle lékařů mu zbývá několik týdnů maximálně měsíců života. Brzy ráno odletěla z vojenského letiště v Bochoře u Přerova záložní rota 12. kontingentu KFOR. 116 vojáků se přesunulo do Kosova. Armáda vyslala vojáky do oblasti před očekávaným vyhlášením nezávislosti této srbské provincie. Armáda České republiky se mírové operace na to v Kosovu účastní už od roku 1999 a má v zemi víc než 500 vojáků.